Ahoj přátelé, tady je Albi a vítám vás u 26. dílu ze hry 7 Days to Die Alpha 18. Takže jsou 3 hodiny ráno, já jsem šťastně dorazil, všechno jsem tady rozstřídil, rozházel. Začal jsem tady už pracovat na něčem, udělal jsem si tady lepší krumpáč. Je jsem tam víc módů, mám tam i jak to zlepšení proti kamení, tak proti železu. Dneska se mi to bude hodit, budem trošku tady zase pracovat kolem basky. Nejdřív první, co jsem se rozhodl, že uděláme, že trošku rozšířím tohle ten vchod. Nějak to upravím, aby získal nějaký kámen, abych mohl dělat beton, protože toho moc nemám. No, tady vzdělávám kámen, aby se mi z toho udělal písek, ten taky nemám právě, no, jestli dělám něco betonu. Dělám železo, protože jsem si uvědomil, že ho potřebuji nastavení. Že už bych přece jenom rád přešel na beton, že abych to všechno nemusel furt upgradeovat. Tak tady ty železný rebar framey. Takže nějaký jsem tady dělal, nějaký forge iron tady vyrábím. Tak dal jsem jeden bod, jsem dal do modeloadu tady, aby jsme měli toho víc zase. Když těžíme, když teď budu trošku dolů řádit. No, jinak teda, no, tak výprava byla úspěšná, si myslím, získali jsme mraky nábojů, až se jako podívám, když je najdu tady. Trošku se tady srovnám. Tak vidíte, no, 762 nějaký, máme mraky těchhle. Do shotguny, no, to jsem teď uklidil, jo, vzal jsem si tu lepší bouchačku samozřejmě. Takže pohoda, tyhle teď zase psa, nebo jsem se zdal, jsem se tak zarazil. Taký vrčení, ty vole. No, uvidíme. Ještě je noc teda, no, doufejme. Že ne, no, tak já prostě bych to rád nějak, když už se tady vidíme. Tak každopádně tady pes, teď už ho slyším, no dobrý, no, tak si vyzkouším bouchačku novou. Mimochodem, dal jsem si na ní tlumič. No, kdyby jeden, ty vole, jaká horda psí zrovna, no tak ještě jsem tam, no tak ten tlumič teda. Psíci mě asi neslyšej. Čtvrtý, ty vole, no. Ty koky, no, dobrý, jak máme tlumič, paráda, špem. Někde lutit, aby jsme všechno nezbudili hned. Ještě nějaký dole, abych nerad jako tam nějak se dole pohyboval. No, tak to byla psí horda zjevně, se tady prošla. Tak to jich možná asi bylo víc než ty ve 4, rozhodně bych řekl. No, dobrý, no. Ještě budu nějak zevnitř toho sloupu. Zatím teda, halo, ještě nějaký psík, nic, nikde. Moc, nevěří, že ne teda. Já se ponořím tady ještě o patro níž. Chtěl jsem teda jednak to tady trošku nějak asi tady, co půjde prostě dát. No, aspoň mám tady zatím cobblestoneový bloky. Protože kdyby ráno nějaký tam zbourali, tak aby se sem tak lehce neprobourali dovnitř. A teď přemýšlím, ty vedo, to pak za něma nebudu moc upgradenout, ty vedo. Do betonu. No nic, zatím upgradenem, co můžem, takhle aspoň ten cobblestone.
No, tak. Ty vole, tak psíky jsem našel další tři tady. A najednou v tom podzemí ty vole začaly. Jsem slyšel vrčení ty vole přímo nade mnou, no, takže. Takže to byl tady ten ty vole psík, co tady stál přímo u toho. Trošku jsem se zamotal při vylejzání z toho poklopu, ale dobrý, povedlo se zlikvidovat, tak snad už bude klid. Jinak teda pracuji, no jak asi vidíte. Na tom průchodu rozšíření bych měl kámen, abych pak, no ale to si necháme, až uděláme ten průchod. Tak, já jsem dole hotový zhruba. Získal jsem nějaký šutr, no, tady už zase míchá nějaký beton, tady dělám asi nějaký písek, no, třeba jít tady do pouště a těžit fakt mraky toho písku, tyhle celý den si nějak na to vyhradit. Jak tady se tady dodělávají, potřebuji 4 bloky ještě tady, no, především, že bych je teď rovnou vymlátil tady. No, tak aspoň nějaký dobře, ať to tady konečně dodělaný. Tak, přesně 4 akorát jsem udělali, mám to všechno zasklený, jestli se nepletu, ano. Paráda, tak. Takže tím pádem tady ta furčka už, no, to můžeme, no, tak do foroty dobře, tím úplně hořet nemusí. Já vezmu beton, nějaký co udělají, no víme tomu tady ten kbelíček, tady někde chtěl mít další je stavebních. Ty rebar framey, no já nevím, jak to radši všechno stavě z betonu už, no. Takže možná ten cobblestone si nechám vlastně, protože možná, no, měl bych vám říct, co si tady mumlám, co zamýšlím. Dobrý zásek, no. Tak rád bych vám řekl, co bych to zamýšlím, no nějak bych se to bude vidět nejlíp ze zhora. Kdybych mimochodem měl sklidit asi zeleninu. Když už jsem tady. Prásk. A možná bych si mohl zvednout teda, abych udělal ty semínka, nějak to tady. Ale ne, to až to mít teda na finálním místě, abych stejně teďko nějak nehoří, nemám to dost místa. Takže tam bude zatím spát nebudu. Tak. Já jsem zapomněl najíst, napít, teď koukám na tu staminu, že mám docela vymlácenou. Ale to ještě jsem cestou dolů stejně, tak já bych rád, čekaj, tak jsem tady orientovaný. Tamhle je vchod. Já bych rád to nějak tady rozšířil, udělal tady tu na ty
Blood Moony, nějakou tu, jakoby rozšíření tady toho. Ideálně bych tam potřeboval z toho patra, nebo tady z toho patra, jo, nějakou cestičku. A tam, aby to stálo a nějak takhle přístup. No, já už takhle z výšky vidím zhruba. Jak by to mělo být, teď ještě nějak udělám tu cestičku, tyjo, jestli na normálních sloupech nebo taky takovýhle pyramidových, aby mi to nezbourali. No, já jdu dolů teda, nevím, proč jsem sem teda vůbec les prakticky, jenom pro tu sklizeň tady. To tady rovnou vyházím teda, najím se, a jídlo by mělo být tady, tak různý pití. Něco do zdravotního, jo, jako aloe vera. Jinak všechno, všechno jídlo pití, tohle. No to masa jsme si přivezli, jo, tak já, tyhle. Tak jsem na to, no, obojí potřebu, takže nejdřív si dám nějakou vodu, aby mi to nějak neublížilo. Nevím, já se na to místu, nebo tohle. Jo, já to mám zvyšuje i fortitude. To je dobrý sáž, že... Ne, on mi to udělá otravu, jo, no to si děláte srandu. Co si dělá dát city, no jasně. Tak teď jsem jídlo nebo pití a vřiti, no jídlo, pití, všechno vřiti. Tak si to dáme ještě jednou, no. Napijem. Dobrý. No, tak to jsem si teda pomohl, dobrý. No, tak teď jsem takových záseků, ty jo, jsem napadl, co jsem dělal, jdu se podívat dolů. Já vzal jsem všechno, co jsem chtěl, no to sklo na břek. Skočíme tudy, doufám, že ještě nějaký ten psík někde nebude pobíhat. Jo, tak jsem říkal, že ideální jdu tam na tu stranu teda spíš, jo. Si jo, no. A z tadyho patra by to asi bylo až z hora spíš. Je to velký volný. Ano, a jak dlouhý by to mohlo být dobrý. A tak to mám 9 vlastně, jestli se nepletu. No, teď bude asi jaký rozpočítávání zase, takže to spíš asi neuvidíte. Thank you.
Hele, no, tak je to tady, já vím, že to jednou nevíde, už jsem letěl dolů, paráda. Dneška, no tak tam jsem tak opatrně, ty vají nespat, ty vado, a teď jsem sletěl, no dobrý. Jesus, no tak se zpět to podíváme tady odsaď. No, jsem to nějak udělal tunel. Krásně, tady už ta jedna stěna je aspoň tak nějak uzavřená. Je, no zase hodinu, ty vole, než se to vyléčit, se prodloužím, ježko, je taky. Tak no, tady jsem ten sloup teda jak nějak uzavřel, tady zbývají tady ty, no a to tady tak nějak nechám, to ničemu nevadí. Třeba musel se najíst, napít, všechno tak. Když si vezmeme teda tohle. Troška se léčí, s ní radši jen ten vitamín, ať vlastně neudělá nějakou neplechu. Ničeho se napijem, něco většího pojíme. Max stamina, no to mě trošku napálit, napitý jsme, no ale to jídlo potřebujeme, no. Ještě tohle k tomu, tak. No, zdraví mi roste nahoru. Tak já jsem tady to prázdný sklo. Udělal jsem ho, jo. Ty jo, já mám crafting, tady mám crafting, tak tam házím plechovky. Tady vypadá, co mi tady vůbec hoří, jo, jenom kvůli tomu. Dáme další cement dělat, tak. Nějaký písek tu máme, nějaký beton by to měl být asi nadělaný. A dobře, vezmem to, já nemám cement. Co málo cementu, dobře, tak to asi šoupnem sem třeba. Tak, trochu betonu, no dobrý. Tohle kámen. Já jsem tohle sem, tak co bych teď, proč jsem se vůbec šel, jo, pro železo, abych mohl. Pro Forge Iron, to teď bude celá třeba dost, takže si rozjedu zase tady tu na železo. Momentálně dost. Já se běžím nahoru. Pokračuje ve stavbě. Ty vole, to tady budu muset nějak ty víc vyřešit, no. Ty aspoň teď jen tak přechodně, abych ty vás nestaděl dolů. No, tady z toho prostě. A co potřebuji nějak moc tohle, zkusím si nějak přeskupit. Tady z toho bych chtěl jako udělat cestičku. Kdo? Upgrade no všechny, možná to aktivuje, spadne. Jsem to měl zjít ze spodu, udělat z toho beton. Takže jsme z druhé strany. No a tamhle bude taková věž, v ní budu já. A nevím, z jedné nebo z druhé strany bude taková rampa, pod ní bude děura, tam budou padat zombíci, protože tam udělám nějaký speciální přístup, aby oni si mysleli, že to je cesta, ale ta cesta nebude úplně. Budu pát dolů a tam nějaký spajky nebo shotgun turety a ty blaze trapy a tak různě, bude to prostě fajnový, takže tam to je základ, no. Co já, no já teď asi se s tím, no dolů skákat nebudu, jsem se tam připravil teda, ale nebo mohl bych to rovnou. Drží mi to, ty ještě ani upgrade do betonu. No když skákat to nebudu, tak zase dolů teda dobrý, paráda. Patrnějiš trošku než předtím. A breš. No a dostanu já se teď s tou znamenou nohou odsad nějak. Rychlejš, ty vole. Ty vole někde aspoň ten useklej takový, jo tady. No tak by to mohlo jít dobrý. No, ty vole, ta výška teda. No tak tohle potřebuji teď upgradenout do betonu všechno. To bude asi skákaná trošku. No, dobrý.
No, tak já myslím, že pro dnešek už by to pomalu stačilo to stavění. Aspoň toho, co uvidíte, no, takže udělali jsme tady ještě chodbu trošku rozšířili. No, tady mimochodem je ložisko železa a nitrateu, no, ale nevím, jestli ho nějak využiju. Rád bych, aby se to nějak zhroutilo, bych tady podhrabal tu mojí bejsku. Tak, udělali jsme tady ten lepší výlez. Já jsem teda to celý dal do cobblestone, tady do té druhé fáze, tu bejsku, krom teda střechy úplně, jestli ještě mě to z... No, to bylo ještě do cobblestone, že by asi na to zbyl, no, ale to asi udělám potom ještě. No a začali jsme na naší Bloodmoonové bejsce pracovat. No, já to potřebuji mraky železa, no, abych to všechno převedl do toho železa, ale ten prostřední pruh už máme. Tak snad už by to jenom muselo spadnout. No, tak tady je taková platforma. Tak bych chtěl mít prostě jakoby normálně zeď obehnaný samozřejmě. Tady je vles, no nějak průhlednou zeď, ideálně třeba asi mřížovou nějak, abych viděl ven. No, teď nevím, jestli tam odsaď, asi tam odsaď by byla rampa, po který oni by nabíhali. A tady asi většina z vás, co tu hru hraje, tak to zná, tu fintu, že jo, takový ty skosený framey. Vytvoří díru, ale vypadá to jako, že tam ty framey jsou, takže je tam cesta, že zombíci vyběhnou nahoru po té rampě, běžejí ke mně a propadnou se dolů. My to vytuníme právě, ještě tam vykopeme díru, tam dáme spajky a bude to prostě fajnový, no a tady to je pro takový základ. Doufám, že mi to teda nezbourají, když to bude stát na těchhle sloupech. Snad ne, podle nějakých výpočtů by nikdo neměl mlátit, měli běžet prostě po té rampě, protože si myslí, že doběhnou za mnou a oni doběhnou teda z 95%, že tady přeskočí pes nebo tak, ale tak na to my budeme přichystaný. Myslím, že jakovýhle design podobný má spousta youtuberů, co tu hru hraje různýma obměrama, takže asi většina z vás to fakt zná, tady ten design, co má na mysli. No, tak jak říkám, pro dnešek asi to bylo všechno. Dneska jste si teda opravdu mojich řečí moc neužili. Nevím, jestli to pro vás dobře nebo špatně. To nechám na posouzení každého z vás. No, takže no, vidíte, bejska se nám rozšiřuje. Samozřejmě chtěl bych někdo udělat třeba nevím, z druhé strany heliport, tak tady mohu přistávat tam tou samozřejmě gyrokoptérou. Jinak já teda, jo, to je železo, jak to jasně vypadá, no, dělám ho 106, co to dá, abych to mohl všechno upgradenout. No, cementu, no, už ten šuter mi dochází, no, asi noci zase půjdu něco dolů nějak potěžit, nebo tak. Beton nějaký frčí, no. Nějaký vyrábíme, kolik ho ještě máme tady, jo, tady ne, jo, to bylo všechno, no. Jsem ho odhodil někde. Jo, mám ho tady dost. To vlastně vyhodil, když jsem šel jenom upgradeovat, no dobrý. Tak to už vás asi víc zajímat nemusí. To mé mumlání tady. Takže, no jsem zvedal, co z toho dneska vytvořil, když to fakt byla jenom stavba celou dobu. Opravdu se nepotkání, tyhle. Krom těch psů, co mi tady pobíhali ráno, tak se nepotkal, říkal, taky zombíka, si tak dobře vzpomínám za celý den. No každopádně potřebuji se najíst, napít. A nějaký plány pro zítra, no já, tyhle, nejsem nějak pokračovali jsme to stihli. 28 je horda, jo, doufejme teda. Když to stihne, ale jsme tu hordu už udělali na té platformě, tak jestli mám fofrovat ze stavbou spíš, nebo... No již a již, takže jo, samozřejmě můžu zůstat v noci. To je v pohodě, že už jsme tady doma, takže já myslím, že tady jsme mohli zase podniknout něco úplně odlišného od stavby a od nějakého cestování, no takže asi jaký looting pro změnu, no. Můžeme jsme vyrazit na té bajce, tady na severu jsme vůbec nebyli prakticky. Jenom na takovou prostě projížďku, podíváme se zase, co tam je, no pouť země, ale co je v ní zajímavého. Možná nějaký město objevíme Jukrem, kde tam je co zajímavého v tom městě zase. No, to tak jenom na jeden den bych to nechal zase takový vejlet. No, takže uvidíme, fajn. Takže děkuji vám za sledování, pokud se vám díl líbil, můžete dát like. Pokud se vám nelíbil, můžete dát dislike, ale radši bych, kdybyste nedávali. Pokud neodebíráte, můžete začít, abyste nepřišli o další skvělá videa ode mě. No, hlavně graficky, teda to je opravdu občas nádhera. Můžete okomentovat, poradit,
na něco se zeptat, není problém. A já se budu těšit do dalšího dílu 7 Days to Die, takže se mějte fajn a zdraví vás, Albi.